Krásný dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Vítejte v Centru architektury a městského plánování. Vítejte v kempu. Zdravím i ty, kteří se teď na nás koukají prostřednictvím svých mobilů, tabletů nebo obrazovek a udělali se na nás čas alespoň online. A je mi velkou ctí, že vás tady dnes můžu přivítat u, řekl bych, druhé série seriálu Velké změny Prahy, respektive diskuzního večera, kde probíráme důležité projekty, které se připravují a projekty, které mají ambici změnit tvář města a změnit kvalitu života tak, jak tady v Praze žijeme. Vždycky nám náměstek pro oblast dopravy a náměstek pro oblast územního a strategického rozvoje představí tento projekt, to bude ta první část. No a v té druhé části pak budete moct jednak vy tady v sále, ale jednak i vy, co nás sledujete online, budete moci pokládat dotazy. Vy v sále můžete se klasicky přihlásit po skončení těch prezentací a položit dotaz. A pokud se na to necítíte, tak společně s diváky, kteří nás nyní sledují online, můžete na slido.com pod hashtagem Velké změny položit otázku a mně se tady na tabletu ukáže a já ji pak položím za vás. Já se jmenuji Lukáš Titl a budu vás dnešním večerem provázet. No a o jakém tématu se po dnešním večeru začne v Praze diskutovat? Dneska se vrhneme na Těšnov a magistrálu. Budeme probírat téma, které, nebo ulici a oblasti, které jsou pro mnohé Pražany nepříjemným místem, kde se nechtějí zdržovat nebo se jim vyhýbají, ale zároveň budeme probírat i místo, pro které je pro mnohé lidi je toto místo důležité, považují ho za nezbytnou součást fungování Prahy a pokud se mluví o jeho změnách, tak jsou velmi ostražití. Budeme mluvit o pražské magistrále, o tom, jak by se do budoucna pražská magistrála mohla změnit a hlavně, jak by se mohly změnit lokality kolem pražské magistrály. Dneska se podíváme na úsek od Hlávkova mostu až k hlavnímu nádraží. Podíváme se, jak by se mohl změnit Těšnov. Řekneme si něco o tom, jak probíhal ten příběh toho, než se vypracoval projekt rekonstrukce a revitalizace Těšnova magistrály na Těšnově. No a řekneme si o tom, jak by mohlo v budoucnu vypadat přednádražní prostor kolem, řekněme, nejvýznamnější železniční stanice v Česku, ale samozřejmě i v Praze, jak bude vypadat Wilsonova ulice před historickou budovou, Fantovou budovou pražského hlavního nádraží. No a na závěr toho úvodu bych ještě řekl, že celá naše diskuze je simultánně tlumočená do českého znakového jazyka a já tímto děkuji našim tlumočnicím, které jsou tamhle v druhém sále a celý večer, včetně dotazů, nám budou tuto diskuzi simultánně tlumočit. Děkuji moc. A teď už bych pozval pana prvního náměstka primátora pro oblast dopravy Zdeňka Hřiba a pana náměstka pro oblast územního a strategického rozvoje, pana architekta Petra Hlaváčka. Pánové, vítejte v kempu. Dobrý večer. A já bych vás poprosil o úvodní slovo a prezentaci. Já děkuji. Tak já začnu tak jako tématicky. Vás tady všechny zdravím, vítám v kempu. A začnu tématicky. Já jsem si všiml, že teďka je na sociálních sítích zase populární řešit ten komunismus. Tak já bych začal stylově a řekl bych, že jednou z chybou toho komunistického režimu bylo, že zavedl do centra našeho města tu silnici dálničního typu, tedy magistrálu, která nám vlastně rozděluje dodnes to město na takové dvě části, které spolu nedostatečně komunikují. Takže tématem je jednoznačně postupná humanizace magistrály. To je záležitost, které jsme se věnovali už v minulých letech. Rozšiřoval se ten chodníček smrti, ale dělaly se i další věci. Přidal se ten přechod u muzea a podobně. Je to prostě takový postupný proces. A i dneska to bude takový postupný proces, bude to mít takovou sofistikovanou dramaturgii, řekl bych. Začneme velice pozvolna, takže jako vyplujeme z těch vod, až bude okruhismu, to bude taková jako dlouhodobá vize za 20 let a plus.
Potom se dostaneme do takové oblasti postupných evolučních změn, kde bude třeba i o cyklistické infrastruktuře a tak podobně. No a na závěr vás tady budeme šokovat naprosto převratnou záležitostí, novým přechodem pro chodce v Praze. Takže když vydržíte až do konce, bude to stát za to. Protože když jsme u těch přechodů pro chodce, tak je nutné si uvědomit, že magistrála jako taková, její okolí rozhodně není na místě, aby byla vnímaná čistě jenom jako nějaký průjezdný transitní prostor jenom pro auta, protože v jejím okolí se pohybuje prakticky obdobný počet lidí v MHD nebo pěšky, jako tam tudy projíždí autem. To znamená, je to prostor, který by měl být pro všechny, je potřeba ho humanizovat a o tom si budeme dneska povídat. Takže děkuji za pozornost a předávám slovo Petrovi. Moc děkuji za slovo, všechny zdravím. My jsme rádi, že vlastně můžeme pokračovat v tom, co jsme s Adamem Scheinerem dělali v minulém volebním období. Vždycky jsme to vnímali tak, že to je jako seznámení s tím, co se na Magoši a v té politické reprezentaci děje, co dáváme dohromady a určitý vhled i jakoby do kuchyně toho poměrně složitého politického uspořádání. Tak Adama, jestli se dívá, tak Adama Scheinera zdravím. A je na výboru pro dopravu. A taky zdravím pana primátora, který se omlouval, chtěl s náma sem zajít jako takovou novou tradici a má jiné povinnosti, tak věřím, že příště přijde. A já možná udělám úplně krátkou tu svoji prezentaci rychle, ať to máme za sebou, ať nezdržujeme. Lukáši, je tak? Jo? Jo. Skvělý. My jsme v ten příběh, abych ten slib toho vhledu do té kuchyně vlastně splnil, tak to, co budeme dneska ukazovat, je stav, který začal vlastně někdy na přelomu roku 20 a 21, kdy byla poměrně jako náročná debata předtím, než se začala stavět ta budova Zahy Hadid. A my jsme vnímali, že to je nějaký jako politický téma. Po poměrně jako hluboký debatě jsme usoudili, že je lepší místo obstrukce toho stavby toho domu udělat vlastně krok dopředu a dohodnout se na něčem, čemu jsme potom říkali soutěžní dialog Florence 21. A když jsme začínali, tak vlastně ta důvěra v to, že ten soutěžní dialog může jako přinést nějaké řešení, byla poměrně jako malá. Chtěl bych vzpomenout Petra Zemana, který v té pracovní komisi nebo v pracovním skupině udělal obrovský kus práce a vlastně vytvořil se systém soutěžních dialogů, který dneska aplikujeme na Rohan, což je víc městská akce, ale třeba taky na Kulaťák, což je taky spolupráce se soukromým investorem. A byl to podle mě takový určitý jako ideový průlem do toho, že to město není chabé, slabé a jenom prostě tak jako přihlíží, ale vlastně aktivně vstupuje do těch procesů a tvoří, spolu vytváří. Při té Florenci 21 byla vlastně důležitá dohoda, že se řešilo to území té takzvané Zahy Hadid 2, která způsobila ve veřejnosti spoustu jako debat, protože ten návrh byl na Prahu opravdu velmi jako drastický, byla to taková améba, ale zároveň jsme věnovali asi měsíc jednání, aby jsme přesvědčili kolegy vlastníky v autobusového nádraží, aby se k tomu
připojili a skutečně se to území řešilo komplexně. K tomu byly širší vztahy a ještě jakoby širší vztahy. Říkám to proto, že to má pod tu genezi jako důležitý význam, který zkusím dál dovysvětlit. Vyhráli to tyhle ty fešáci, měli ty čumáčky, na kterých jsme dneska skoro zapomněli, a tak jsem rád, že to tam kolegové do té prezentace dali, abych trošku připomněl tu naši velmi krátkou historickou paměť. A jsou to kolegové z UNIT, architekti, s kolegama z Londýna, Marco Placemaker a v A69. Velmi kvalifikovaný tým, který potom zpracovával územní studie jako doprovodnou k změně územního plánu. Druhým týmem byli, to říkám česky, AGPS, už účastník tady zájezdu následnou prezentaci, Matěj Draslár a kolegové z Holandska. A co je důležitý, že nám vlastně ty týmy přišly jako hrozně zajímavý a doobjednali jsme u nich takový jako pokračování toho příběhu, což je vlastně to, co dneska budeme ukazovat a diskutovat. Tohle je jenom příklad toho, jak kolegové z UNIT, architekti, který vlastně vytvořili kus města v území, který je skutečně jako velmi složitý, těch vztahů je tam spoustu. V té pracovní skupině byly všechny městské části z okolí, diskuzí, spoustu. A vlastně ten soutěžní dialog v těchto těžkých územích se jeví v Praze jako výhodný proto, že tam nejsou úplně všichni aktéři, ale je tam prostě obrovské množství aktérů. A ta věc se neustále komunikuje. Takže to nebezpečí, že vyhlásíte vítěze soutěže a spoustu lidí řekne, no jo, ale my jsme u toho jako nebyli, my jsme o tom nevěděli, je tam jinak, zapomněli jste na kanál, vlastně jako minimalizujete. A takže v tom mně to přijde vlastně hrozně fajn. To je další vlastně materiál. A takhle trošku nudně, proto jsem ukazoval ty výzošky, protože jsou vlastně sexy, ale takhle nudně vypadá to, co je výsledkem toho materiálu, to je ten vlastně jakoby ten regulační plán, který je přílohou té dohody na základě materiálu, kterému říkáme spoluúčast investorů, a tvoří vlastně takovou formu regulačního plánu, kde se říká, kdo kde bude stavět, jaký jsou tam vztahy. A ta porota zároveň doporučila, aby jsme s těmi dalšími týmy spolupracovali dál. Takže my jsme si to rozdělili a řekli jsme, že ten tým AGPS vlastně měl takový jako inovativní přístup magistrále v něčem, co z hlediska města, ne z hlediska jako individuálního života, ale z hlediska města je v kategorii skoro hned. A ten druhý tým vlastně vytvářel návrh, který je sice realistický až po skutečně jako snížení toho dopravního tlaku na magistrále, ale přišlo nám tak jako zásadní, že jsme chtěli, aby o něm byla vedena debata a byl třeba v těch memokódech jako něco, co by se mohlo odehrát v nějakým jako v delším horizontu. Tohle je vlastně příklad těch holandských architektů, kteří vlastně tu magistrálu, která dneska běží tady, tak v místě, kde už jako přejde tu železniční trať na Masaryčku a kde je možné ji jako snést dolů, tak se vrátí do toho půdorysu města, do toho vlastně původního hradebního okrahu, kde v jiných městech jako ve Vídni vznikly Ringstraße nebo v Barceloně Rambla, a vytváří tady velký park a prostor pro třeba archeologické muzeum, který by mohlo být vlastně takovým bratříčkem toho našeho muzea hlavního města Prahy. A je to určitá vize, kterou zveřejňujeme proto, aby zůstala v těch hlavách a třeba další generace ji
zrealizovala. Pohled z nového archeologického muzea. A ten projekt AGPS, ten se věnoval magistrále a my máme tu čest tady pana architekta Draslera přivítat, ale myslím, že ještě před ním bude Kuba Hendrich, ne? Tak. Jsem moc rád, že jsi přijel, Mati. Děkuji moc pánům náměstkům za úvodní slovo. A myslím, že bude o čem diskutovat, ale teď už bych pozval pana architekta Matěje Draslera, který byl součástí týmu právě, který se účastnil soutěže Florence 21, on je ze studia AGPS Architecture a placi váš pro představení vašeho návrhu. Díky moc. Dobrý večer, díky moc za úvod a taky díky za příležitost zde moci představit naši práci nebo stav naší práce. Jak už zmiňoval Petr Hlaváček, tak jsme měli zadání ideové studie s výhledem nebo s perspektivou zachování magistrály v současné pozici, což byl vlastně ten hlavní rozlišovací parametr vůči tomu druhému týmu. Já mám dnes tu čest a radost, že tady můžu představit ten projekt nebo ten stav toho projektu, ale jsem tady reprezentativně za mnohem větší konstrukt. Tohle to je seznam lidí, co se na projektu podíleli. Jsme to my, AGPS Architecture z Curychu, ale spolupracovali jsme velmi úzce s MOBA Studio, které je zde dnes reprezentováno Ivet Vašorkovou. Dále jsme měli podporu dopravních inženýrů také z Curychu a krajinářů z Curychu a z Paříže. A také jsme měli tým lokálních konzultantů, jako je Tomáš Cach, který sedí tam nahoře, který nám taky zaručil návaznost na další rozvoj Hlávkova mostu a taky Petr Tej jako specialista na mostní konstrukce. Slidy, co bych vám chtěl ukázat, se dají rozdělit do tří kategorií, velmi jednoduše. Budu se pokusit to projít svižně. Úvod, Těšnovský park a magistrála. V úvodu se zdržím maličko déle, než je možná pro úvod obvykle, protože bych chtěl trošku dodat kontext, co děláme a jak to děláme. Takže tohle je naše kancelář, jak jsem zmínil, sídlíme v Curychu, v bývalé fabrice na těstoviny a máme také ale ještě pobočku, kde naše kancelář byla založena v Kalifornii. Zabýváme se intenzivním urbanismem už mnoho let, takže když jsme měli příležitost v Praze vystavovat v galerii, v Ragnově galerii, tak jsme zvolili právě urbanistické projekty a projekty s dlouhým časovým horizontem, aby jsme je představili. Ale taky stavíme. Ty, kteří z vás někdy letěli přes Curych nějaký delší let, tak možná přestupovali v doku E na curyšském letišti. Děláme momentálně Einhausen Schwammendingen, na kterou bych se chtěl potom trošku ještě zdržet. Děláme v školy, taky hodně soutěžíme mezinárodně. A protože tohle by mohlo sugerovat, že děláme pouze domy, co mají přibližně proporci estakády magistrál, tak děláme i bytové stavby, které mají jiné proporce. To jsou úplně dvě poslední. A máme, náš tým je v podstatě posílen ještě o lokální expertízu, která je tady zastoupena Igorem a Ivet, kteří už se dlouhodobě zabývají magistrálou, pořádali v rámci magistrály různé akce zde ve spolupráci s Patrikem Háblem a taky už pracují na jiné transformaci dopravní infrastruktury v podobě Negrelliho viaduktu v Prahu. Výstup naší práce je idová studie, je to manuál, je to sbírka nápadů, je to stále ve vývoji, je to mezistav. Teďka máme ještě některé dodělávky, které budou, další vydání bude v podstatě v průběhu června. A ten manuál vlastně pracuje s pěti kategoriemi. Těšnovský park jako nový veřejný prostor, magistrála jako nový viadukt, doprava,
tomografie, protože magistrála je nejlépe popsána ve svých příčných řezech, a transformační scénáře, protože takovýto úkol se musí rozporcovat na mnoho menších úkolů. A také jsme vycházeli z, nebo celá ta práce zakládá na, na naší rešerši, která vychází. Dalo by se říct, že máme estakády a highways máme trošku v DNA, protože odtamtud naše kancelář pochází. A tam to bylo v podstatě vymyšleno a exportováno jak do Curychu, do Prahy nebo do Addis Abeba. A ten poslední model vlastně reprezentuje projekt Einhausung Schwammendingen, který bych chtěl v krátkosti představit. Protože máme podobně dlouhodobý infrastrukturní projekt, který se, na kterém pracujeme už mnoho let. Je to ve městské části Schwammendingen na severu Curychu, která vznikla, dole vidíte několik historických plánků, kolem začátkem 20. století jako malá vesnice, potom v roce 37, kde vidíte tu poměrně nevinně vypadající silnici na fotce nad tím, a potom velký boom po druhé světové válce až do současnosti a taky nárůst infrastruktury do podoby, jako vidíte vpravo nahoře, která souvisela s připojením na dálnici, s budováním letiště a tak dále. A naše kancelář už se zabývá, už to bude brzy 20 let, vlastně převedením toho stavu z roku 2005, jak to vypadalo tak, kde to vypadalo tak, do tohoto stavu. Tohle to je časový organigram ne inženýrů nebo architektů, ale zadavatelů, protože zadavatelé jsou tři, je to švýcarský stát, je to kanton Curych a je to město Curych, který na tomto projektu spolupracují. A tohle je docela specifický časový organigram, kde vidíme část zastřešení, což je přibližně 1,5 km vpravo. Vlevo vidíme ještě další souvislosti na uliční profil a čas se v tomhle diagramu vyvíjí ze zhora dolů 2018-2024, což je pouze krátký výřez projektu. A zde jsou zobrazeny vlastně všechny souvislosti a mezi projekty, které musely vzniknout. A to proběhnu na základě několika ilustrací. Pracovali jsme na urbanistických konceptech, jak takové těleso může být integrováno do města. Vznikaly taky úplně jednoduché schémata, které měly popsat jako základní výtvarné strategie, protože v takhle dlouhých procesech většinou přežívají jenom ty nápady úplně nejrobustnější a nejjasnější. Pracovali jsme na celkové podobě toho tělesa, které tu artérii zastřešuje, včetně parku. V modelech, jaké jsou návaznosti na okolí, jak to může být integrováno, jaké prostory tam vzniknou mezi novým parkem na zastřešením, jak budou ty dvě úrovně spojovány, nebo jestli domy můžou být dokonce připojeny. A samozřejmě to, co vypadá zvenčí poměrně jednoduše, občas má jako velmi komplikované konstrukce zatím, které to vůbec umožňují. Long story short, to je existující tunel pro tramvaje, na kterým tato konstrukce musela být podepřena. Výtvarně nás vlastně fascinuje tomto úkolu, že můžeme pracovat jak na velkém urbanistickém měřítku, tak mám vlastně konsekvence až do úplně malého měřítku, kde se člověk zabývá tím, jak se potom ten koneční uživatel, obyvatel města s tím projektem setkává, kde se ho může dotknout a tak dál. A těch různých prvků, které na té stavbě je opravdu nespočet. Koláže materializací, testovní fáze, kde jsme stavili mock-upy a několik sezon testovali zazelenění ve stejných konstrukcích. A potom samotná stavba. Některé fotky jsou poměrně nedávno. Části zastřešení jsou in situ beton, části jsou z prefabrikovaných prvků podle toho, jaké návaznosti vyžadovaly dopravní provizoria. A také samozřejmě ty sbírka různých spojovacích prvků mezi těmi dvěma úrovněmi. A tak to došlo, tohle ta fotka už je zase čas letí, už je to zase skoro rok, ale tohle je současný stav, takže opravdu se to daří, nebo opravdu už to bude, už není cesty zpět.
A dnes už probíhají vlastně soutěže, které vznikají v rámci regulačních plánů, které mohly vzniknout kolem této arterie. Toto nejsou naše projekty, to jsou různé soutěžní projekty, které ale s tímto parkem navazují nový kontakt různých typů spojení a propojení. Z velké části se taky jedná o bytové projekty a družstevní projekty. A my v této souvislosti v podstatě město doobjednalo ještě společenský pavilon jako v centru toho parku, kde vlastně se má stát takovým místem pro setkání pro obyvatele kolem tý Einhausen. A teď bych se chtěl přesunout zpátky do Prahy, než mi uběhne čas. A začneme Těšnovským parkem. Jak Petr Laváček zmínil, tak jsme se účastnili soutěže, kde už vlastně vznikaly první interpretace nebo práce s tou městskou strukturou, ale taky první nápady, jak bychom mohli využít stávající konstrukci magistrály nebo estakádu magistrály jako potenciál a využít ji a postupně ji transformovat a nějakým způsobem to města začlenit. V té době taky vzniknul tenhle výkres, který vlastně má ilustrovat mezeru mezi Novým městem a Karlínem, bývalé městské opevnění. A v podstatě ta interpretace jako dlouhý náhrdelník se spousty různých korálků v podobě parků a zelených prostorů, které by taky sloužily k ochlazení města. Tento nápad vlastně se i v té ideové studii dále dá následovat. Soutěž jsme sice nevyhráli, ale máme teďka příležitost se zabývat Těšnovským parkem. A v podstatě tady to schéma má zobrazovat ty dvě fronty těch dvou částí města a tento mezoprostor, kterým obsahuje to těleso magistrály, které ho silně dělí a pro dopravu nastavuje silnou kontinuitu sever-jih. Ale takže my vidíme jako úkol toho Těšnovského parku, aby naopak začal spojovat ty dvě části. A na tady jednoduchým principu vlastně stojí všechny různé stavební prvky toho parku. Ty se dají shrnout zde v tomhletom schématu. Vidíme výřez magistrály a vidíme řez skrz park, ilustrativní situace. A my jsme vlastně navrhli, že jeden prvek má být kontinuální jemná topografie, která tu magistrálu pokračuje na obou stranách magistrály a v podstatě ji podchází. Tyto plochy můžou sloužit jako retenční plochy. Možná by měly i poetický jev toho, že by mohly reflektovat částečně světlo do prostoru pod magistrálou. Potom vlastně stavěná topografie pod magistrálou, která vzniká sérií různých opěrných zdí, základů, pilířů a tak dál, se dá využít pro různé propojení kolmo k magistrálie ve formě cest a cestiček. Potom průběžný horizont městského parkového osvětlení, který osvětluje jak koruny stromů nad ním, tak i podhled magistrály nad ním a vytváří kontinuální plochu. A jako poslední prvek vlastně výsadba stromů, která by nastavila taky horizont atypicky výše posazený, ale tak, aby vznikal taky průběžný horizont těch spodních hran korun a nového opláštění tělesa magistrály. A vlastně tady ty prvky vlastně jsou ty ingredience, ze kterých se ten park skládá. A dále jsme se zabývali taky, jak napojit ten park na nábřeží, jak v podstatě maximalizovat jeho dimenzi, jaké plochy by se tomu parku dali do budoucna ještě přičíst, aby se jeho rozloha zvětšila, jestli by byla možnost zavést některé nové spoje západ-východ. A to jsme
tyto prvky jsme umístěvali až po jich, až po křižovatku u Bulhara, ale k tomu ještě víc za pár slajdů. A takhle toto je koláž možné podoby, co by tyto ingredience mohly do budoucna vytvořit. Teď k magistrále. U toho samotného tělesa magistrály, nebo zde můžeme mluvit o tělese, protože když mluvíme vlastně o samotné estakádě nebo mostové konstrukci, tak tam nás zabývaly tři různé intervence nebo změny zásadní. Jedna z nich je, že jsme přesvědčeni, že ta estakáda musí být nějakým způsobem dostat charakter v té městské struktuře jako samostatná stavba, a aby byla opravdu vnímatelná jako součást města, jako jsou jednotlivé domy, jako jsou jednotlivé jiné prvky města. Toho se dá docílit velmi nízkonákladovými nebo málo invazivními prostředky. Jeden první z nich je v podstatě takové jako očištění o spousty prvků, které se dají zpracovat jiným způsobem. Až po v podstatě pro více investiční intervence, což by byly nové opláštění magistrály, nová fasáda a tak dál, která tu geometrii zjednoduší, umožní v ní uschovat ale i některé technické prvky a tak dál. Takže v podstatě jedna ze strategií byla ten současný stav, což by byl něco jako dálniční charakter, převíst do tohoto stavu. Druhá kategorie změn se v podstatě stahovala na tuto sbírku, že tomuto jasně čitelnému tělesu chceme přidat, nazvali jsme to edony, jednotlivé nové části, součástky, které se ale jasně liší od toho hlavního tělesa, který v první řadě spojují dvě úrovně a zvyšují počet možností se dostat ze spoda nahoru, jak pro cyklisty, tak pro chodce. A když jsme to interně diskutovali, tak jsme to vlastně popisovali, že když si představíme, že magistrála je něco taková jako velryba v oceánu, tak magistrála je to její obdoba ve městě, tak vlastně vytváříme tyhle ty další ryby kolem, které jsou v nějaké symbioze s tou magistrálou, tak to jsou ty zmiňované edony. A potom třetí kategorie. Vlastně na té nižší úrovni mám několik míst, kde by do budoucna mohly vzniknout různé typy pop-upů a nových funkcí. Když začneme na jihu, tak jsme se zabývali místem u křižovatky u Bulhara, kde je vlastně neuvěřitelný prostor, který se dá využít, velmi převýšený skrz topografické skutečnosti, a taky má potenciál být spojen s muzeum nebo s budoucím muzeum železnice a elektrotechniky. Potom jsme se zabývali v okolí města, hlavního města Prahy, jakousi pavilonovou zástavbou, která využije magistrálu jako střechu a dodá do toho místa nové funkce. A jako třetí bod intervence nebo třetí typ je využití některých technických zázemí na malé nízkoprahové funkce, jako může být třeba občerstvení v soklu magistrály. To jsou všechno prostory, které dneska už existují a dají se vlastně začít poměrně nízkonákladově začít využívat a potom postupem času více a více etablovat a formalizovat, pokud přáno. A to je vlastně skupina třetího typu intervence. Zde ještě pár ilustrací. A v podstatě pod tělesem magistrály jsme navrhli něco jako velkou oranžerii, která by byla nevytápěným meziprostorem, který by ale dodal do městského prostoru nový typ prostoru, který tam dnes neexistuje. A tím by nápad je
zavíst nějaký druh filtru pohyblivých prvků a mezi nimi ještě mezi pilíři dodat další funkci. Takže by vznikl takový cibulový princip, že máme zastřešený venkovní prostor, máme ale jakýsi meziprostor a ještě k tomu interiér a různé využití nebo různé typy funkcí by se v těchto prostorech mohly pohybovat. A to celé, aby jsme to shrnuli do třech uměleckých děl od Karl André, to je takové naše abstrahizované interpretace toho, pokud toto dílo je těleso magistrály, tak tohle to je ten druhá skupina edunů a potom ty třetí, tady ty všechny tři typy, to jsou takzvané infily, které se velmi specificky využívají různých míst podél magistrály. A teďka ještě posledních pár slov. Nevím, jestli už nepřetahuju časově. Už trošičku? Ale teďka? Přesně tak. Tak to skončíme. Ne, ale že, tak ještě k horní úrovni. Tohle to je nějaký v rámci ideové studie vypracovaný konečný stav, kde vidíme novou balustrádu, vidíme zúžení o odbočovací pruh, který by šel zkrátit a tím v podstatě zavést novou pěší zónu. Ale samozřejmě... A teďka mám tady... Pardon, musím jenom přeskočit. Ale samozřejmě tohle to se vyvíjí podél těch příčních řezů v mnoha různých situacích. A to tady jsem pouze chtěl ilustrativně ještě ukázat, tak sérii, jak se ten příční řez vyvíjí. A tady jsem chtěl ukázat, ale že vlastně jde o to, že tady ta transformace musí být na časové ose různě naporcována. Takže ze současného stavu, kde máme tyto dimenze stop, bychom se mohli přesunout do prvního stavu, kdyby byl zaveden první úplně jednoduchý, pouze namalovaný cyklopruh. Později může být, když by mohla být oddělena jedna stopa, tak se ta zóna může rozšířit. Může být i umožněno částečně otevřít meziprostor v některých částech magistrály, anebo takováto situace, které jsou potřeba, aby nadále bylo zajištěno odbočování. Takže do tady těch technikálí jsme samozřejmě taky zacházeli během té studie a konzultovali to jak s českými dopravními inženýry, tak se švýcarskými. A bylo velmi zajímavé taky sledovat debaty mezi různými kulturami a přístupům k dopravnímu plánování. Takže tyto dokumenty tam jsou, nebo tyto informace tam jsou taky. A jako poslední série obrázků vlastně je tady ta představa, jak se to v těch různých krocích může přeměňovat. A vychází to ze současného stavu až v podstatě do stavu, který je velmi, velmi vzdálený, kde dokonce tyto nájezdy a sjezdy z magistrály byly komprimovány do klasické křižovatky. A teďka možná už s mnohem méně komentáři poslední série obrázků ze současného stavu po první pouze odstranění a nové přizpůsobení dopravního značení po zavedení prvního cyklopruhu. Možná mezifáze s navýšeným nebo s převýšeným odděleným cyklopruhem až v podstatě po koncový stav, který je v další budoucnosti a taky úplně jinou atmosféru, která jiné osvětlení magistrály může navodit. A chtěl bych skončit s naším značným pracovním modelem a moc děkuji za pozornost. Za prezentaci. A teď už bych pozval svého dalšího hosta, kterým bude architekt Jakub Hendricht. Je to senior architekt z Pražského institutu plánování a rozvoje města. A ten by nám měl představit, jak by se mohla magistrála proměnit u hlavního nádraží. Jakube, z té pražské verliby ubyde nějaký tuk na tom hlavním nádraží? Určitě. Super. Tak prostor je tvůj. Tak tady vidíme, dobrý večer, tady vidíme, jak si před prostor Fantovy budovy
představoval její autor v plné návaznosti na park, docela příjemný předprostor. Dneska ho vnímáme trošku jinak. Můžeme to vnímat jako divoký západ, kde se nám kutálejí chuchvalce trávy nebo přistávací dráhu díky vlastně širokým jízdním pruhům a široké vozovce. Když se trochu posuneme dál, tak můžeme být na obrovském parkovišti a to všechno uprostřed města. Když jsme v roce 2017 spolupracovali s GEL Architects na vizi magistrály, tak tím výsledkem byly tři principy, jakým způsobem s magistrálou pracovat. Proměňovat prostředí, aktivovat obyvatele a doplňkové aktivity a samozřejmě pracovat s dopravou. Ať už přímo s dopravou na magistrále, anebo s dopravou, která se v tom prostoru pohybuje, a to může být ať pěší, nebo cyklistická, anebo veřejná. Když si vzpomenete na to, co ukazoval Matěj, tak v podstatě všechny ty tři principy v té jeho prezentaci naleznete. A mám tu čest, že jsem vlastně byl součástí týmu, který pracoval vlastně na podobné proměně prostředí magistrály o kus dál u Národního muzea. A ta zkušenost nám umožňuje to, že víme například to, jakým způsobem ve složité situaci vysadit stromy a dlouhodobě je tam udržet. Víme třeba i to, jakým způsobem změnit prostředí uprostřed magistrály mezi dvěma jejími rameny, tak, aby vlastně prostředím lidé pouze neprocházeli, ale aby se v něm zastavovali a využívali ho k pobytu, k procházce, ke svačině, k obědu. Taky víme to, jakým způsobem a kam umístit přechod, tak, aby ho lidé okamžitě vlastně začali používat, protože to je jejich přirozená cesta. Taky umíme navrhnout poměrně hodně široký přechod, protože si myslíme, že má v tom místě opodstatnění. Ale zpátky k Fantově budově. Ta dnešní situace nahrává v podstatě jediné věci. Správa železnic nyní budovu krásně opravila, takže my ji konečně můžeme vnímat v celé své kráse, což v minulosti moc jsme těch příležitostí neměli, protože před Fantovou budovou byl park, který zasahoval v podstatě až do půlky dnešní magistrály. Takže z Fantovy budovy jsme moc neviděli. Což ani u budovy, která má 220 metrů na dílku, v podstatě ani moc nejde. Takovýhle máme dědictví, které nám vlastně rozděluje, nebo spíš odděluje Fantovu budovu a její předprostor od města a od zbytku parku. My přicházíme vlastně s vizí, jak tenhleto prostředí proměnit, jak vytvořit předprostor Fantově budově, kde vlastně nebudete mít problém se zastavit, čekat na vlak, čekat na své příbuzné, když je pojedete vyzvednout, nebo když půjdete večer z nějaké kulturní akce, která probíhala v historických sálech Fantovy budovy, které jsou teď nově, nebo budou nově zrekonstruované a otevřené, tak přejdete přes nový přechod a třeba v budoucnu se vydáte skrze nový hlavák, respektive přes výsledek soutěžního dialogu na Vrchlického sady a novou urbovací halu, tak přes tento nový prostor se vydáte do města.
To řešení je v podstatě strašně jednoduché. Upravujeme šířku magistrály, vkládáme nový vlastně přístupový koberec, který navazuje na tu centrální věž Fantovy budovy. Ten koberec je samozřejmě ten přechod. Rozšiřujeme chodníky, vkládáme nové stromořadí, které je v návaznosti na členění Fantovy budovy. Vkládáme tamto stromořadí takovým způsobem, abychom naopak pozvedli vlastně celou architekturu Fantovy budovy, tak, abychom zvýraznili jednotlivé vlastně krajní věže a středovou věž. A samozřejmě pracujeme i s jednotlivými formami dopravy v tom místě, ať už je to veřejná doprava, primárně náhradní autobusová doprava za metro C nebo noční autobusy, ale tak samozřejmě významné řešení cyklistické dopravy, které právě navazuje na to řešení na estakádě. To řešení je v několika úrovních, liší se podle toho, na které jste straně vlastně té magistrály, a to z několika důvodů. Máme tady právě například zálivy pro autobusy nebo pro zastavení Kysentride, proto vlastně v té centrální části volíme cyklopruh, ale pro lidi, kteří se třeba bojí v tom cyklopruhu, máme možnost bezpečného vedení vlastně po chodníku. Současně ten cyklopruh je navržen v dvoumetrové šíři tak, abychom ho právě v kritických místech uměli například oddělit bumlíkem nebo s ním pracovat ještě v dalších rovinách. V tom celkovém situaci toho řešeného území vlastně především ty cyklistické pruhy navazují na vlastně stávající řešení. Vidíme, že vlastně v tomto místě, kde není problém, abychom udělali zvýšený pás, tak tam ho právě navrhujeme, ale současně tady máme tu chráněnou zadní vlastně cestu, která nás ale současně třeba přivede i na první nástupiště anebo ke stojanům na kola. Na té straně podél Vrchlického sadu, tam máme zatím navržený pouze cyklopruh, a to z toho důvodu, že vlastně to chráněné řešení je v rámci zadání soutěžního dialogu Nový Hlavák, které vlastně přetvoří celé toto území a bude řešit adekvátně vlastně veškeré vazby. A protože vlastně už zaznělo několikrát, že magistrála je svým způsobem velký oříšek na toho řešit najednou, tak je dobré si uvědomit, v jaké situaci se nacházíme, a že vlastně ta situace je sice rozdrobená mezi spoustu projektů, ale ty projekty na sebe navzájem navazují a vlastně tvoří ty jednotlivé korálky, které navzájem do sebe zapadají. Tím prvním korálkem je tramvajová trať Václavské náměstí, která se v současné chvíli soutěží zhotovitel a doufáme, že by se třeba na podzim mělo začít realizovat. Tím dalším korálkem je navazující projekt TT Muzeum, který dotvoří vlastně to tramvajové propojení z Vinohradské a Škrétovy. A samozřejmě soutěžní dialog Nový Hlavák, který v současné chvíli probíhá, a na podzim budeme vědět vítěze. Když se přesuneme na sever, tak máme tam dva korálky soutěžního dialogu a předprostoru Fantovy budovy, ale taky úpravy křižovatky Bulhár. A směrem dál na sever samozřejmě
projekt, který nám ukazoval Matěj. V celém tom území vlastně dochází k neuvěřitelným synergii vlastně jednotlivých projektů, které jsou buď dnes v pokročilé fázi přípravy, anebo se už realizují, což jsou především projekty v oblasti Masarykova nádraží. A ty jednotlivé projekty se navzájem ovlivňují, navazují na sebe a v podstatě zde se díváme na v uvozovkách cílový stav, samozřejmě bez teda nového hlaváku, protože ten ještě neznáme, ale cílový stav, který nastane třeba v roce 2028. A já se na vás, na něj budu s vámi těšit. Děkuju. Děkuju moc, Kubo, za prezentaci, jak by mohla vypadat, nebo jak bude vypadat přednádražní prostor Pražského hlavního nádraží. A když už mluvíme o Pražském hlavním nádraží, já bych ještě Petra Hlaváčka poprosil o krátké shrnutí toho, co se teď děje vlastně s železničním uzlem Praha a nějaké konotace do okolí. Děkuju. Moc děkuju. Chtěl jsem jenom doplnit právě Jakuba, který vám vlastně celý ten puzzlík ukázal v té debatě. My vlastně k tomu soutěžnímu dialogu ještě nemůžeme nic říkat, protože ty výsledky budou až na podzim, tak na to bude samostatný program. Ale ještě je tady jedna velmi důležitá akce a to je studie proveditelnosti železničního uzlu Praha, která se bude odezdávat taky na přelomu tohoto a příštího roku, s kterou vás kolegy ze Správy železnic určitě rádi seznámíme. A to je vlastně velmi jako průlomová věc, která propojí regionální dopravu mezi Středočeským krajem a Prahou. A skutečně to bude významný jako změna paradigmatu propojení železnice s veřejnou dopravou v Praze. A jejím vlastně centrem bude zase hlavní nádraží. Takže to jsem chtěl jenom doplnit, že na další program, na který se můžete těšit, jsou výsledky toho soutěžního dialogu, kde se spojilo Praha, dopravní podnik a Správa železnic a potom na ten materiál železniční uzel Praha. Tak jenom jsem chtěl doplnit. Děkuju moc za doplnění. No a teďkon už nastává ta chvíle, kterou jsem slíbil na začátku, a to diskuzní panel. Já bych kromě těch hostů, kteří už tady měli prezentaci, tedy Zdeňka Hřiba, Petra Hlaváčka, Matěje Draslera, Jakuba Hendricha, bych ještě do panelu pozval pana inženýra Jaromíra Kazdu, který dnes tady bude zastupovat Správu železnic, tedy investora, který tento projekt, na který ještě tady koukáme, připravuje. A pak bych ještě pozval paní architektku Ivet Vašourkovou, která spolupracovala právě na tom projektu Těšnova, který jste tady viděli před náma. Tak prosím, pojďte k nám do panelu, zaujměte místo. Já jenom připomenu, že můžete se ptát vy tady diváci v sále, stačí zvednout ruku a naši asistenti a asistentky vám podají mikrofon a můžete položit otázku přímo naživo tady našim hostům. No a druhá možnost, jak položit dotaz, a už to taky děláte, přes slido.com pod hashtagem Velké změny, bez diakritiky samozřejmě, můžete položit dotaz a já pak za vás našim hostům dotaz položím. Takže dám přednost nejprve divákům tady v sále a zeptám se, jestli už nějaký dotaz máte připravený na naše panelisty. Tak první dotaz, tady poprosím mikrofon. Děkuji, už mikrofon se k vám blíží. Tady pán v černém saku uprostřed. Děkuji. Já jsem Michal Chamrát a já bych se rád zeptal, co jsou největší překážky pro rychlejší změnu nebo rychlejší realizaci představovaných změn, případně překážky, které můžou překazit danou realizaci. Vlastně jsme ani neřekli, kdy se tohle to všechno stane, tak jestli ještě můžete říct ten horizont, kdy se můžeme projít po této krásné ulici? No, tak pokud budeme hovořit o překážkách, které brání realizaci změn v našem městě, tak to tady budeme opravdu velmi, ale velmi dlouho.
tak samozřejmě to naráží na spoustu drobných a malých bolestí a řekl bych, že jak se všude říká, jako peníze až na prvním místě, no tak ty peníze ve skutečnosti tvoří jako menší problém z toho balíku problémů, které tady jsou. Největší problém je dojít asi nějaké společenské dohody na tom, že ta změna se uskuteční. Pochopitelně některé ty změny budou nepochybně rozproudí nějakou jako společenskou debatu, co ta magistrála je, k čemu by měla být do budoucna, co se s ní má dělat, jak se to má dělat, jak rychle se to má dělat, kdy se to má dělat, jestli teda až bude ten okruh, nebo můžeme něco dělat již dřív a podobně. Další věci, na které narazíme, já tady si jako musím postesknout, jakožto komunální politik, bude samozřejmě státní správa, které vám jako připraví tu řadu těch překážek, přes které budete muset jako přeskákat na té svojí cestě. Takže například o ty stromy, které tam jsou tak hezky umístěné před tou Fantovou budovou, já čekám, že svedeme velice lítý a krvavý boj s památkáři, protože ty stromy tam sice kdysi dávno byly, to jste viděli, jak tam byl ten park, ale nebyly tam v tom roce, který památkáři berou jako referenční. To znamená, to bude velký, velký problém je tam znovu nasázet. A ten časový horizont? Já jsem ze Stanu, tak já mám v popisu práce být optimističtější než kolega, který je za Piráty. A... Takhle, co my teď jako uděláme, určitě, že z té soutěže na ten hlavák výjdou konkrétní jako projekční práce. Ty se nebudou týkat jenom té magistrály a toho přechodu, ale i té vlastní budovy, tramvaje, která je před, a toho parku Sherwoodu. A my jsme, co jsme teď schválili, jsme vlastně všechny ty tři studie schválili jako podklad. Určitě máme za úkol udělat pracovní skupinu, která má za úkol rozdělit ty projekční práce a jejich etapizaci. A určitě se Zdenkem uděláme všechno pro to, aby ta první etapa, která sice může pro některý z vás vypadat jako hrozně skromně na té Magošce, jak ukazoval Matěj, ale aby se odehrála relativně brzo, aby se prostě vyprojektovala a prosadila. A co je jako důležitý, že pro mě vlastně z takového určitýho snu, který představili ty GL architekti, tak jak říkal Kuba Hendrich vlastně správně, tak my se dostáváme jako do realistického projektu. Jo. A co je v tuhle chvíli neprosaditelné, je omezení toho třetího pruhu a rozšíření, tak jak to ukazoval Matěj v té jedné vizualizaci, ale myslím, že v rámci projektu se může uvažovat o rozšíření třeba té konzole nějakou rozumnou, chytrou konstrukcí ve spojení s těma podstavama. Takže není to něco, co bude zítra, ale tu první etapu vidím, že bychom ji třeba mohli mít v tomhle volebním období jako povolenou a třeba i zahájenou stavbu. Diváci, kteří nás sledují online, se často ptají na to, proč město sleduje variantu s magistrálou stále na té estakádě a nepřipravíme rovnou už řešení to bez toho mostu. Je to kvůli té realističnosti toho projektu? Ne, takhle, tady sedí spoustu lidí, kteří tomu rozumějí. Ta estakáda je brutální komunistické řešení Ringstrasse, ale její hlavní důvod té vysutosti je, že překonává tu železnici na Masaryčku. A ta věc se skutečně v 15-letých intervalech znova a znova diskutuje a vždycky odborníci a prostě většina společnosti dojde k tomu, že ta příměstská doprava, která tím župem bude teď ještě potvrzená, je důležitější a že přináší víc dopravní práce. Jo? Čili buď tam bude ta železnice a pak je ta magistrála vysutá z verzí na tom Těšnově. Teď máme dvě verze, jednu prostě úpravu a druhou vlastně korekci a ten park.
a nebo tam nebude vůbec, se všema dopadama na dopravu v Praze, který prostě to způsobí. Jo, to... Já bych možná ještě doplnil, že z čistě jako dopravně inženýrského hlediska prostě nevychází teď ty modely, který zahrnují to, že by ta magistrála jako zmizela, ta estakáda, tak jak to ukazuje ta vize na těch 20 let. To nejdřív bude muset dojít k výraznému sklidnění centra. To výrazné sklidnění centra se nestane bez toho, aby byl okruh ne kvůli tomu, že by to odvedlo tu dopravu, ale kvůli tomu, že to teda konečně umožní zavést nějakou regulaci dopravy v centru. Mám na mysli nějaké mýto nebo nízkoemisní zóny, což je záležitost, kterou přímo předpokládá EIA pro městský okruh, pro tu dostavbu. Bez toho to nejde skolaudovat. To znamená, ta posloupnost těch kroků by měla být takováto, a proto vlastně nelze očekávat, že se s tím stane něco v krátkodobém horizontu a proto to představujeme jako vizi pro jako dlouhodobou budoucnost. Děkuju. Tak další dotaz v sále. Máme ho. Je. Pokud ne, tak tohle to bude otázka asi na pana Kazdu. Plánuje se v nějaké brzké době propojení dnes už bývalého chodníčku smrti s nástupišti nádrží skrz místo, kde je teď nepochopitelně plot a billboard? Ještě jednou dobrý večer. Ano, můžu potvrdit, že součástí té první etapy, té rekonstrukce, která tady byla prezentovaná, té desky, kterou máme dneska nad novou odbavovací halu a kterou musíme rekonstruovat, tak ten chodníček smrti máme připravenou takzvanou nultou etapu, kde bychom chtěli odstranit v podstatě část té železobetonové zítky a zpřístupnit přes tu část, ty prázdný kusí koleje, v podstatě to hlavní nádraží na to nástupiště. Předpokládáme, že by se nám to mohlo, v tuhle tu chvíli aktuálně podáváme žádost na památkový ústav o souhlas a předpokládáme do konce roku, že by, když se zadaří, bychom do konce roku mohli mít dokonce i zrealizováno. Takže už v roce 2023 by mohl být důstojný přístup na hlavní nádraží i z téhleté strany. Tak toto je namyšlené. Skvělé. Tak pokud máte dotaz, klidně se přihlašte i během odpovídání toho dotazu a už vám putuje mikrofon. Prosím, máte slovo. Dobrý den, Karel Šmit. Já bych se chtěl zeptat, když jste mluvil o tom, já jsem se chtěl zeptat na tu odstranění té magistrály, vy jste pak na to odpověděl a když jste mluvili o tom, že ty tři pruhy asi nepůjdou zrušit a ono je to v Praze na spoustě míst, jestli ty pruhy by nešly zúžit. Já si vzpomenu, když jsem byl, viděl jsem v Barceloně, tam jsou tak neuvěřitelně úzký pruhy a najednou by na té ulici bylo daleko víc místa. A tady to souvisí přímo s tím projektem. Jo. To Matěj dělá v tom projektu. Já bych mu dal teď slovo, kdyby to třeba trošku popsal. Jo. Můžu to velmi krátce popsat. My tam máme několik různých kroků. Úplně první krok v podstatě jenom přidává cyklopruh a tím pádem taky zúžuje ty pruhy. Takže to je, ten vlastně už využívá tenhle prostor a s tímhle prostorem řada těch různých mezifází pracuje. A potom je ten skok, který momentálně realizovatelný není, kdy si v podstatě cyklodoprava a chodci vydobydou ještě více prostoru, což by byl ten jeden z těch tří pruhů. A ten jeden z těch tří pruhů, to je ten pruh, co je dneska odbočovací, který je vlastně protažen od těch nájezdů a sjezdů u Hlávkova mostu až po sjezd u Bulhara, tak ten je vlastně kontinuálně protažen a my vlastně využíváme tenhle prostor a jako silně ho zkracujeme, aby jsme tam vytvořili tu pěší zónu tak, jak je v té poslední fázi. Já bych ještě chtěla doplnit právě možná k té diskuzi nebo otázce, zda magistrálu dávat na zem nebo na terén, nebo ji nechávat, jak je. My jsme to hodně diskutovali. My sami se už také tomu projektu nebo tomu problému věnujeme už asi 10 let. A po všech těch různých diskuzích, které nejsou jenom čistě pragmatické, tak vlastně my vnímáme, že tady tahle dopravní infrastruktura byť možná nejdřív působí jako takový velký zlo, který odděluje město, ale na druhou stranu to může být obrovský potenciál, protože právě to může umožňovat zaprvé vnímat perspektivu Prahy z nějakého nového horizontu, kde my tuto možnost nemáme doteď. Také to umožňuje určitou formu jakoby zkrácení si cesty, ať už pro pěší nebo pro
cyklisty, ale také by to mohlo umožnit, protože my víme, že už máme nějakým způsobem kapacitně maximalizovaný využití právě zrovna této osy metra C, takže to může umožnit další doplnění autobusů nebo jiné formy dopravy. Takže opravdu ta magistrála, pokud se na to podíváme, můžeme také ji vidět nejen jako překážku, ale tím, pokud umíme využít, nebo jsme se snažili tady ukázat, že je možnost opravdu využít i prostory pod magistrálu velmi kvalitně, velmi reprezentativně a prostor magistrály, tak opravdu ta magistrála může být nově spojovacím a ne oddělovacím prvkem ve městě. Já ještě doplním, tady zaznělo to o těch připojovácích, odpojovácích, jak se budou zkracovat vlastně a počty těch pruhů, tak vlastně k podobnému řešení se přistupuje i před tou Fantovou budovou, kde vlastně taky dochází k zkrácení těch připojováků, odpojováků, co vedou k křižovatce u Bulhara. Tam se vlastně zkracují na minimum. Abych pravdu řekl, já třeba nečekám úplně, že to bude mít nějaký výrazný dopravní dopad, jo, protože teda v tom směru z jihu na sever jsem teda zácpu nezažil nikdy a tam jako ten pruh odbočovací podle mě nikomu chybět nebude a naopak v tom směru teda opačném, tam bývá teda zácpa tak pravidelně, že si myslím, že už na tom zase nesejde, protože prostě toto vyklizování té magistrály v tom bodě je dáno kapacitou té křižovatky u muzea, kde je semafor a je to dáno mnohem víc jako počtem pruhů, které jsou v té křižovatce, než tím, kolik máte, jako, nebo jak dlouhý je nějaký připojovák. Děkuju moc. Divák z online se ptá, proč stále magistrála počítá s tím hrozným duálním řešením pro kola? Nebojte se vedení neúspěchu takového opatření vzhledem k polovičatosti obou variant? Tak to asi možná na Kubu Hendricha před vedení cyklistů před Fantovou budovou. Já jsem se to snažil trochu nakousnout při té prezentaci. Ta situace na té straně Fantovy budovy je taková, že tam vlastně máme zastávky autobusů, zálivy pro Kiss and Ride nebo případně pro dálkový autobus. A v ten moment vlastně nám to neumožňuje udělat kontinuální řešení, které by vlastně v tom celém úseku nám bylo vlastně v celém tom úseku stejné. Proto vlastně vnímáme či vlastně ten takzvaný duální systém, kdy rychlí jezdci můžou využít právě ten hodně široký cyklopruh a ty to třeba právě už třeba dojíždějí jenom právě na hlavní nádraží, tak si sjedou právě na tu skleněnou část toho chodníku a přijedou už volnějším tempem přímo k budově Fantově a tam třeba zanechají sdílené kolo a už si dojdou na nástupiště. A v těch dalších částí magistrály, tam se počítá se stejným řešením? Tam se, pokud to uspořádání umožňuje, tak tam samozřejmě to oddělené řešení jako vnímáme jako vlastně to cílové. Děkuji moc. Tak teď poprosím mikrofon, tamhle pan v černé košili. Tak mikrofon už k vám putuje. Máte slovo, dobrý den. David Horácius, dobrý večer. Já bych se zeptal na magistrátu, jestli už náhodou není projekt k cyklopruhu buď ochranného nebo vyhrazeného v celé délce magistrály mezi Muselským a Hlavkovým mostem připraven a není možné požádat o stanovení. Děkuji. Jo, tak před Fantovou budovou, tam jsme se o tom bavili teďka, od Bulhara směrem k Vltavě, o tom je vlastně ta, řekněme, ta střednědobá záležitost. A co se týče na druhou stranu, to znamená směrem k Muselskému mostu, tak tam teď IPR kreslí nějakou kompletní studii, jak vlastně pojmout ten celý prostor. Jo. Zejména tam jde tedy i o přidávání nějaké zeleně, mám na mysli sázení stromů a celou řadu dalších opatření, asi nějaké přechody a podobně. To znamená, tohle je věc, na které se pracuje, ale nevím teďka, kdy to má nějaký termín dokončení. Tak to už tak zjistíme do příště, pardon. Dobře, děkuju. Tak zatím nevidím tady, jo, tamhle vzadu paní v černém tričku. Dobrý večer, vítejte v kempu. Děkuju.
Kateřina Veselá, já se chci zeptat asi pana náměstka pro dopravu, protože tam zazněla si formulace, která je podle mě hrozně smutná, jako že by se někdo bál v cyklopruhu. Jo? A chci se zeptat, jestli se alespoň před muzeem a hlavním nádržím plánuje omezení rychlosti na 30 km za hodinu. Ne. Já jsem to říkal už opakovaně. Jo. Opravdu si nemyslím, že na těch hlavních tazích, na který nám teda často jezdí MHD, v tomhle případě teda tady jezdí spíš tak jenom jako noční linky, ale asi taky chci dostat v noci jako rychle domů, tak prostě není důvodné snižovat rychlost té dopravy, ale přesto si myslím, že je možné tu magistrálu humanizovat i bez toho. Prostě ta třicítka, já to určitě podporuju v obytných zónách, městské části na tom dělají, magistrát je v tom chce ještě více podpořit a já věřím, že ty městské části, které teď jsou, řekněme, poněkud pozadu s tím zaváděním třicítky, takže doženou ty, které jsou na tom podstatně lépe, ale na hlavních tazích, pokud vím, nemají ani 50 koní v té Paříži, takže myslím si, že tohle to není věc, do kterými bychom mohli takhle skočit. Ale co se týče toho řešení cyklu, já myslím, že tam jako bude řešení takové, že tam se cyklisté nebudou muset bát podle toho, jestli jste ten rychlostní cyklista, co jako se v tom předklonu prostě se do toho položí a teda jede, anebo jestli jste spíš ten, co jako sedne na to sdílené kolo a kochá se cestou, tak já myslím, že si tam všichni přijdou na své, protože je tam prostě ta duální infrastruktura. Tak divák na slido.com nám položil dotaz. Cyklopruhy lze realizovat bez stavebních úprav, tedy klidně ještě letos. Bude to tak? A proč nebudou cyklopruhy rovnou odděleny? Já vím, že konkrétní data se teď nelze říct, ale aspoň přibližně. Jo, no já bych preferoval po těch zkušenostech z minula, kdy se dělali nějaká opatření prostřednictvím značení a dělali se tak jako překotně, že třeba já jsem se o nich v tom minulém volebním období dozvídal z novin, tak myslím si, že tenhle přístup ukázal nějaké limity. A já bych to měl raději, aby to vypadalo hezky hned na první pokus, tak jako vypadá dobře ta rekonstrukce Smetanova nábřeží, tam se bude ještě pokračovat i na té druhé straně, doufám, v nějaké dohledné době, ale prostě myslím si, že tohle to je ta správná cesta. A v té prezentaci byly i třeba odstraňování vizuálních prvků, ty billboardy. To taky platí až ve chvíli, když se ten projekt celý připraví, nebo lze taky to etapizovat dopředu? Tam právě, že je naplánovaná pracovní skupina, ve které budou i zástupci městských částí, kterých se to týká. A tam by právě mělo dojít k přípravě etapizace celé té stavby. Tady byl představený nějaký návrh té etapizace. Já si myslím, že možná by některé věci šlo i urychlit. Samozřejmě tam bude nutné se rozhodnout, jestli to až tak kouskovat. Každý přidání jako něčeho na kraji té silnice bude vyžadovat totiž asi nějakou jako uzavírku nějakého pruhu vedle, takže bych zase byl rád, možná kdyby těch uzavírek bylo spíš méně, jo, takže já bych si představoval možná o něco jako rychlejší postup a méně těch etap, než bylo představeno, ale myslím, že to bude fakt předmětem dialogu mezi městskými částmi. Já tady zdravím radního pro dopravu z Prahy 1, Vojtěcha Rivolu. Tak, pan v růžovém tričku, dobrý večer, vidíte v kempu. Dobrý den, Vojtěch Rivola. Já jsem to pořádně poslouchal, ale stále nechápu vlastně důvod toho přechodu pro chodce. A to z jednoho prostoru, já jezdím vlakem každý týden. Vystoupím z vlaku, jdu do patro níž a nastupuji do haly. Hala mě rozděluje buď teda do metra, nebo ven do Prahy. Ale nemám jediný rozumný důvod, proč bych pokračoval přes přechod, protože to bych musel zase na peroně číslo 1 vyjet o patro výš, nebo vyjít o patro výš, pak přejít a vytáhnout si z dolů. Takže já si myslím, že to ani není pro ty, co parkují na tom parkovišti, protože ty si vyjedou vejtajem. Takže úplně mě umíká smysl toho přechodu pro chodce.
Jo, já se na to pokusím odpovědět. Já teda mám za to, že nějaké vlaky občas zastavují na tom prvním nástupišti, které teda teď málo, ale možná, že Správa železnic s tím bude mít potom nějaké velké plány, nevím. Každopádně bude to určitě záviset na tom, jak se podaří zrekonstruovat tu novou odbavovací halu v rámci toho projektu Nový hlavák, co teďka probíhá. Je možnost, že jako Správa železnic může tam udělat i nějaký pop-up projekty na tom parkovišti a může to být prostě nová cesta do Prahy ve smyslu spíš jako směřování na Václaváka, podobně na horní konec směrem, řekněme, k muzeu a podobně. Jo. Ano, já vím, že teď se chodí jinudy, že teď naproti té Fantově budově vlastně není nic, co by ty lidi k tomu lákalo, takže ten semafor, který tam bude na tom přechodu, na tlačítko asi nebude ze začátku příliš používaný, ale bude to o tom, co se prostě bude dít postupně na té druhé straně a mělo by se tam to hodit hodně. Takže je to nějaká příprava na ty věci budoucí. Tady zazněl ten koncept jako korálku nebo pazlíku, tak je to prostě nějaký jako postupný proces a tohle to je jeden krok na té cestě. Oni Pražané mají takový zvyk, že vždycky, když si někdy nakreslí přechod, tak ho začnou používat ve velkém. Jakube, ty když jsi navrhoval ten projekt a ten přechod před hlavním nádraží, uvažoval jsi o tom, komu vlastně bude sloužit? Lidem, obyvatelům města. Máme tu zkušenost jak pod muzeem, tak nad muzeem, že opravdu v momentě, kdy jsme vytvořili nový přechod, tak ty lidi ho okamžitě aktivně začali využívat. Dokonce v té situaci nad muzeem, kde vlastně je ještě dneska pořád ten podchod, tak vlastně lidi ten podchod úplně přestali používat. Já jsem sám zažil situaci, kdy rodina vystoupila z výtahu metra a už jako skoro vstupovali do toho podchodu a najednou řekli, hle, díte, je přece ten přechod a oni se jako museli vrátit. Jo. Takže myslím si, že ten přechod si svoje uživatele najde. A možná taky trochu, jak tady pan Rivola řekl, že vlastně teď všichni podcházejí rovno od těch nástupišť do té haly a trochu se zapomíná na tu historickou Fantovou budovu, kterou teď Správa železnic opravuje. Je to tak, že i tam může tam vlastně hrát roli. No, pardon, já jsem právě, vy jste mě vzal, slova vzal, nebo respektive chtěla bych na to navázat, ano, když už teda se budeme bavit, je to i nějaký respekt vůči naší historii, respekt vůči stavitelům, který jsme tu měli, prostě Fantova budova opravdu patří mezi skvosty naší secese a patří do Prahy 1. A tím pádem si myslíme, že nebo prostě na hranici, že to opravdu je důstojné mít možnost tu budovu navštívit z té své originální pozice. Takže možná ano, vracíme se trochu zpět k té historii, ale je to důležité. Takže i ta důstojnost vůči a respekt je zde asi nevyhnutelné zmínit. Tak, pan Franča Mikyně, dobrý den. Já bych se chtěl zeptat, jestli se plánuje v rámci tohoto projektu nějaká jako úprava budovy, kde vlastně výlez z metra na Florenci z Bčka, Cčka, jestli se třeba nějaká náhrada za podobnou budovu, jako dneska Quadrio na Národní třídě. My to vnímáme, že to je nějaký nedostatečný stav. Já jsem kdysi jako mladý architekt pracoval u paní architekty Machoninový, ten její rukopis je tam dodnes vlastně trošku vidět. Ona předpokládala, že dojde k nástavbě toho základu, stejně jako Karel Prager předpokládal, že se dostaví na Smíchově na té stanici Anděl dům nad vlastně podobnou konstrukcí. Ta konstrukce potom byla odstraněna a vznikl tam ten Anděl Jeana Nouvela. A vedeme o tom diskuzi, ten pozemky významnou měrou patří dopravnímu podniku, část městu a část Pentě a je k debatě, co s tím objektem bude. Záměr jako takový objemově je projednaný, je to vlastně takové zrcadlo toho kina Atlas, čili není to nic předimenzovaného a určitě o tom povedeme nějakou debatu, jak tu
rekonstrukci a dostavbu provést. Děkuju. Tak prosím, máte slovo, vítejte v kempu, dobrý večer. Dobrý večer, Anna Vinklárková, organizace Arnika. Já chci využít toho, že tady máme zástupce i správy železnic a chci se zeptat na soutěž na nový hlavák. Já vím, že nemůžete ještě mluvit jako o tom soutěžním dialogu, o těch projektech. Já taky ne, já jsem je viděla, taky jsem podepsala mlčenlivost, ale myslím si, že tam je docela jako za mě problematické to zadání a v něm jsou hlavně problematické dvě věci. Jedna věc je nakládání s tím parkem před tím hlavním nádražím, který jako bývá vnímám dost negativně, ale já si myslím, že tak rozhodně být vnímán nemusí. A hodně tady zaznívá o tom, jak chceme zase sázet stromy, to je jako skvělý. Ale pro mě jako z ekologické organizace je mnohem cennější, kolik stromů se zachrání. A obávám se, že tam těch stromů jako padne docela dost a neuspokojí mě odpověď, že to je jako vzhledem k dendrologickému průzkumu, protože si myslím, že ono taky záleží, jak se o ty stromy budeme dál starat. To je jedna otázka. A druhá moje otázka, která mě jako zajímá asi ještě víc, je, že v tom zadání toho soutěžního dialogu se počítá se zvýšením kapacity cestujících asi o polovinu, teď nevím to přesné číslo, ale je to dost vysoké číslo, což znamená jako velké zkapacitnění té budovy a nepočítá se zmenšením těch komerčních ploch, které tam dneska jsou a třeba právě těm cestujícím překáží, pokud by jich tam mělo být víc a mělo by buď být ty komerční plochy zachovány, anebo dokonce navýšeny. Tak mě zajímá, čí to byl požadavek, jestli tohle jako zešlo ze správy železnic nebo města, nebo jak se vlastně rozhodovalo o tom soutěžním zadání, protože já si myslím, že to je třeba věc, která se měla nějak jako veřejně debatovat a nějak jsem to nezaznamenal. Děkuju. Děkuju moc. Předpokládám, že o těch návrzích zatím ještě mluvit nemůžeme, kolik stromů je pokáceno nebo ne, tak jenom ve stručnosti, jestli můžete. Já k tomu jenom řeknu, že musím říct, že tento projekt připravuje můj kolega a já úplně ty informace nemám v takový hloubce, abych dokázal zodpovědět vaše dotazy. Je to logické, nebylo to téma. A obráceně vím, že součástí toho zadávacího týmu byl pan architekt Hendrich, tak já bych požádal jeho, aby mě vysvobodil z této situace, kdy opravdu nedokážu vám zodpovědět vaše otázky. Omlouvám se. To navýšení toho území od cestující se je právě v souvislosti třeba s železničním uzlem Praha, ať už je to metro S nebo metro D, vysokorychlostní železnice nebo nakonec i ta nová tramvajová linka. Znamená, dojde k výraznému vlastně navýšení zatížení toho území. Současně využití vlastně té haly nemá sloužit jenom cestujícím, ale má sloužit i blízkým obyvatelům, nebo respektive celé to území má sloužit i obyvatelům Prahy. I vlastně to byly výstupy vlastně z participace s obyvateli, tak, abychom vlastně uměli z toho území neudělat prostor, kterým pouze lidé procházejí, ale aby se stalo vlastně i cílem pro ty lidi, aby vlastně ať už samotná odbavovací hala byla tím cílem, nebo respektive její náplně. A nemusí to být právě jenom forma železnice nebo jiné veřejné hromadné dopravy, ale i samotný park, aby se měl stát cílem. A to samozřejmě souvisí s nějakými aktivitami, pobytovými plochami a podobně. A samozřejmě, co se týká toho řešení toho parku, tak má to tu vazbu na právě zátěž toho území a my očekáváme vlastně, nebo respektive zadavatelé očekávají to, že ten park bude dlouhodobě vlastně udržitelný. I s ohledem právě na právě tu zátěž toho území, ať už z hlediska financí, anebo objemu vlastně prací a podobných věcí. Děkuji moc, Jakube. Diváci na online kladou několikrát dotaz. Vnímáte jako problém, že silná individuálně automobilová doprava na magistrále často blokuje IZS nebo i meziměstské autobusy? Jak navrhované změny přispějí ke zlepšení situace? Stává se to tam, že se tam blokuje IZS a zhoršujeme tak tu situaci? Jo, já teda nemám zprávy teďka od záchranky, že by byl blokován její průjezd.
V tuto chvíli teda, nebo za 4 roky mě s tím ředitel záchranky nějak nekontaktoval, že by to byl problém, který je potřeba řešit. Nicméně na webu golemio.cz najdete statistiky dojezdů pražské záchranky. Já připomenu, že těch stanic tady máme poměrně hodně, protože jsme poměrně malé území, takže ta obslužnost je zajištěna rozhodně lépe než v regionech, řekněme, příhraničních, kde jsou jako horské oblasti a ten dojezd je tam jiný a nemají tam třeba jako několik fakultních nemocnic na tak malém území. Děkuji moc. Máte slovo, dobrý večer. Dobrý večer. Filip Čevčík, obyvatel Prahy. Jenom rychlá reakce na Rivolu. V noci je budova hlavního nádraží zavřená, takže pokud vystoupíte autobusem u Fantovy budovy, tak jste v pasti a musíte jít až nahoru na Vyhrohrady. Tady ten jakoby, přechod bude super právě na pronoční autobusy, protože přejdu přechod a pak se dostanu v pohodě do Sherwoodu a kamkoliv do centra. A můj dotaz je, že pokud nechceme kreslit cyklopruhy, což chápu, nemůžeme teda ten pravý pruh vyhradit pro IZS autobusy a cyklo už dneska, protože většina magistrály má 3-4 pruhy, kromě toho úzkého hrdla na estakádě. Tam já jsem se párkrát účastnil toho pochodu za 30 Prahou, takže estakádu mám prochozenou. A šlo by to udělat teď hned, takže jako nevidím důvod, proč by to nešlo. Dobrá, děkuji. Tak děkuji za komentář. Ten dotaz už tady zazněl po několikáté, to, jestli nelze už teď něco udělat. Pane náměstku Hřibe, jenom nějakou rychlou reakci. Jo, no já už jsem to říkal, já to chci mít prostě, aby to vypadalo hezky a nevyzbuzovalo to nějaké jako prapodivné reakce, které by to vzbudit mohlo. Tak teď jsou tam 3 pruhy, plus ten odstavný a vy byste chtěli jako ten odbočovací měnit na IZS, ale to by jako všechny sanitky museli jet k Bulharovi. To mi nepřijde jako úplně logický. Jo. Já bych fakt prostě počkal na nějaké řešení, které tak bude nějak jako naplánované, promyšlené a bude to takzvané jako z jedné vody na čisto. A nedostaneme se tam do situace, jako jsme se dostali na tom Smetanově nábřeží, které bylo jako taky asi snahou vyřešit nějak jako dočasně, udělat tam nějaké jako pop-up takzvaně nebo podobně. A prostě to jako nedopadlo dobře. Jo, tak já myslím, že to poučení z téhle záležitosti je to, že prostě to pojďme jako naplánovat a provést to jako skutečnou stavební úpravu. A ano, ten problém je, že prostě i úprava silnice jako v režimu BESIP, to znamená jako zvýšení bezpečnosti silničního provozu, jako prochází vlastně stejnýma fázema stavebního řízení jako stavba dálničního okruhu, akorát tam není EIA. A podle toho jako to dlouho trvá, jo, ale to my tady jako komunální politici nevyřešíme. Dobře, děkuju. Tak poprosím, kdo má teďkon mikrofon. Já. Trošku nás tlačí čas, tak poslední 3 dotazy. Tak prosím o maximální stručnost. Super, díky moc. Elena Alexejeva, já bych se ráda zeptala, na to už dneska zaznělo, že nepůjdeme úplně rychle na zrušení jednoho pruhu, že by zůstaly jenom 2. Samozřejmě chápu, že zrušení jednoho jízdního pruhu se musí vázat s výrazným poklesem intenzity na magistrále a co by mohlo právě přispět snížení ty intenzity a v jakém časovém horizontu by se to mohlo stát? Já teďka nejsem si úplně jistý, já jsem možná nechytil začátek té otázky, ale jestli se bavíme o té dlouhodobé vizi na těch 20 let dopředu, tam mám pocit, že se jako neubírá jízdní pruh, oni se tam rozdělí ty proudy do takových dvou svazků a přibudou tam nějaký přechody, což samozřejmě sníží tu kapacitu té silnice, ale jako principiálně nedochází teda k ubrání toho jízdního pruhu, jestli se nepletu. A vy jste se ptala, jaký změny by měly vést k tomu, že se sníží ta intenzita dopravy. Jestli jsem to pochopila správně, tak v posledních prezentacích se počítalo jenom s 2 jízdníma pruhama na magistrále naproti Fantově budově. Jo, vy myslíte tohleto. Ano, no, ano, ano. Tím pádem, když tam nebude ještě jeden pruh, tím pádem musí poklesnout intenzita
jinak bychom tam stále... Ne, nemusí. Jo, já jsem se to snažil tady nějak jako naznačit. Oni tam jako teďka formálně, kdybyste prostě to jako počítali striktně vzato, tak jako napočítáte vlastně 4 pruhy před tou Fantovou budovou, protože tam jsou 2 jízdní průběžné, ty jsou vlastně po celý magistrále. To ukazuje i ta prezentace té střednědobé humanizace, řekněme, která bude etapizována, tak tam furt zůstávají 2 průběžný pruhy, akorát se mění jejich šířka a podobně, jo? A nějak se to prostě obaluje. Ale i před tou Fantovou budovou vlastně zůstávají 2 pruhy, tam se jako vůbec nic nemění. To, co se změní, je, že jeden z těch pruhů je odbočovací k Bulharovi, když teda beru ten pruh, co vede z jihu na sever, je blíž k té Fantově budově. Tak tam je jeden odbočovák, který se zkrátí, on teďka vlastně jakoby začíná někde na začátku jako u jednoho rohu, tak vlastně ten jeho začátek se přesune jakoby k druhému opačnému rohu té Fantovy budovy, prostě se podstatně zkrátí, a to z důvodu toho, že ta intenzita těch aut, který tam odbočují, prostě není nějak jako přehnaná a prostě to se dá ujezdit i když tam ten odbočovák prostě není takhle jako obludný. A druhá věc, co tam potom je jako v tom dalším pruhu, tak tam jsou ty odstavy na ty autobusy, eventuálně na ten Kiss and Ride, a to řešení, který tady ukazoval pan architekt Henrich, je o tom, že vlastně tyhle odstavy se ocitnou jakoby po stranách toho průčelí té Fantovy budovy. Takže tímhle způsobem to jakoby všechno nacpete do menšího průměru té silnice, a přesto vlastně její kapacita zůstává de facto jako zachovaná. Takže vlastně stručně řečeno, můžeme už rovnou dneska provést ty úpravy, které tady představoval Kuba Hendrich. Není potřeba čekat na nějakou změnu v mobilitě v Praze. Ano, s těmito změnami podle mě není potřeba na nic čekat, protože jak jsem zmiňoval, v tom směru severojižním zácpa jako nebývá, ale myslím si, že tam jako být začne. Tam už jsou asi 6 semaforů tam je v tom směru, takže tam jako přibude teda jeden před tou Fantovou budovou, který bude na tlačítko, a v tom opačném směru, kde ten naopak je ta zácpa, řekl bych, poměrně pravidlem, tak tam to jako nikomu podle mě chybět nebude, ten zkrácený připojovák naopak od Bulhara, protože ta průjezdní kapacita té silnice je dána kapacitou té křižovatky u muzea, počtem pruhů, délkou té zelené, co tam je, a to se tohohle projektu vůbec netýká. A když vám blikne zelená u toho muzea a stojíte jako před Fantovou budovou, tak prostě jako neprojedete tou křižovatkou muzea, to si ještě prostě počkáte. Takže jako tohle vliv mít nebude. Dobře, děkuju moc. Pan Modré košily, máte slovo, dobrý den. Děkuju, dobrý večer. Já jsem Václav Stránský, já jsem zastupitel městské části Praha 8, což je jedna z významně dotčených městských částí. A poprosím vás o rychlou odpověď, otázku, tlačí nás čas. Děkuju moc. Dobře, chtěl jsem poděkovat Adamu Scheinerovi, který s pány na tento projektu významně pracoval. Sdílím optimismus obou pánů náměstků a chtěl bych reagovat na to, co říkal vlastně první náměstek, pan Hřib, že tento projekt bude vyžadovat významnou společenskou shodu, a proto jsem se chtěl zeptat, jakým způsobem vlastně bude zapojena veřejnost do diskuzi na tuhle věcí, protože si myslím, že tam je spousta věcí, i vlastně pan radní Rivola neví, proč se má budovat přechod, a takových otázek bude spousta, tak by bylo asi možná dobré, kdyby bylo jasně řečeno, jak bude zapojena veřejnost. Děkuju. Děkuju moc, aby to bylo spravedlivé, požádám vás i o rychlou odpověď. Strašně rychle, Václave, já jsem Adamovi děkoval, ty jsi přišel později, ale jenom... Takhle, co my můžeme jako slíbit, oba vlastně se Zdeňkem zastupujeme vlastně tu představu, že ten až bude okruhismus, neznamená, že se nesmí vůbec na nic čáhnout. Jo, to je důležitý jako změna paradigmatu. A my co jako můžeme jako slíbit, že v tom, co máme úkol z té rady, že prostě urychleně dáme dohromady lidi z těch městských částí. Oni významnou měrou byli součástí toho workshopu Florent 21, čili pro ty městské části to není novinka, ale jsme po volbách a je to trošku jinak nastavený, čili to rozhodnutí rady bylo správný. A uděláme všechno pro to, aby jsme nastavili ty projektové práce rychle. Já se ztotožňuji se Zdeňkem, že je dobrý nedělat ty jsi to nazval moderně pop-up, ty pop-upové akce, ale
to neznamená, že nemůžeme něco jenom namalovat po zralý úvaze. Jo? Čili co skutečně můžeme slíbit, že sledujeme tuhle vizi, která navazuje na ty GL architekti v podrobnějším měřítku, na to navazuje to, co dělá IPR se správou železnic před Hlavákem, na všechny ty pazlíky, jak ukazoval Kuba Hendrych, a zkusíme posunout vlastně tu část mezi Hlavákem a vlastně řekou. Jo? A myslím, že ta vize se dá naplnit v nějakých letech a pro tu další generaci zůstane to rozhodnutí, jestli na tom Těšnově sledovat tu vizi, co představilo v studio v Angelil s Matějem Draslarem, anebo co měli ty holandští kolegové. Jo, obě ty verze mají určité kouzlo a já si taky vlastně myslím, že okamžiku, když se podaří zabydlet tu magistrálu a pohybovat se vlastně v té horní úrovni, že to možná bude nový objevení jako nového města, nového horizontu města, nového spojení a že to může vybudovat spoustu jako zajímavých vztahů. Tak děkuji moc za stručnou odpověď a poslední dotaz dnešního večera. Já bych se nakonec chtěl zeptat, když se tady mluvilo o snížení intenzity na magistrále, jestli se v budoucnu a kdy tady sejdeme u podobné diskuze nad Vltavskou a podobným veřejným prostorem, který je zatížený estakádou magistrály. A nebo je to vyřešený v souvislosti s Pražskou filharmonií a minulo mě to. Děkuju. Jo, určitě uděláme hned po prázdninách vlastně, to bude asi ještě dřív než ten Hlavák, předpokládám, tak uděláme seznámení s tou fází projektovou na Vltavský, je tam spoustu témat, tak bych to nechal po prázdninách. A ještě jenom chci, já jsem slíbil kolegům, že vždycky říkám příběh z dětství, jo. Už jsme se báli, že nebude. Tak máte 2 minuty na příběh z dětství. Já když jsem byl malinký, tak my jsme auto neměli, jo, a měl ho strejda. A my jsme jezdili po Národní, po Příkopech, na Václaváku. A žádná magoška nebyla. Jo. A pak se to jako postavilo, já jsem byl malinký a ty dospělí se jako bavili a říkali, no jako ta magistrála je úplně příšerná, ale jako řidič jsem s ním spokojený. A vlastně postupně se ty různý v Husáku s Kapkem zavřeli Příkopy. Dneska to všichni berou jako samozřejmost. Tam prostě jezdilo spoustu aut, spoustu tramvají. Ty tramvaje mě mrzí, že tam zmizely. Jo. A to město fungovalo... to město fungovalo úplně jinak. A teď funguje zase jinak. Ale teď já nechci jako dlouho vydržet u toho příběhu dětství. Jenom je potřeba si uvědomit, že se to proměňuje, že to je strašně živej organismus a že to vyžaduje jako určitý čas a tu magistrálu je potřeba jako ujařmit, protože ona nepůjde v těch za našich životů jako zrušit. Petře, nám mladším ročníkům vysvětli svoj ujařmit, prosím. Uděláme si po prázdninách lingvistický kroužek. Dobře, tak to byla pozvánka na další akci. Je vidět, že tohleto téma vás opravdu zajímá, proč těch dotazů určitě by bylo ještě spousta, ale bohužel už nemáme další prostor. Já bych vám chtěl všem poděkovat za dotazy a za kultivovanou diskuzi a především bych chtěl poděkovat mým hostům, tedy Petrovi Hlaváčkovi, Zdeňkovi Hřibovi, paní architektce Ivet Vašorkové, Matěji Draslarovi, Jakubovi Hendrichovi a Jaromíru Kazdovi, prosím, potlesk. A vám všem tady v sále děkuji, že jste si na nás udělali čas a to samé platí pro ty, kteří nás vydrželi sledovat až do konce a já se budu těšit na nějakou další podobnou akci tady v kempu. Děkuji a přeji příjemný večer.